Pojď, Kubo, pojď. Čapi, čapi, no to je historický okamžik, Kubi, čekáte venku. Čap, čap. Ptáčci, viď? No, my ťapeme venku. No, to musíme tátovi nahrát. Čap, čap. Čap, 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 dělá Kubiček. No. To je dobrý, to je dobrý. Tak. No. Poprvé ťapeme po chodníku. To je krásný. Dobrý, dobrý. Tak, ahoj.